Čau, jenom vám chci ukázat, jak se to točí, jo? Všechno je to podvod, takže teďka vám ukážeme. My startujeme závody v Dubaji a pojďte se podívat, na co se to točí, že budeme v Dubaji, jo? Nejnovější moje mašina na D1, tohle projede všechno. Letiště Přerov, tady to dneska všechno vznikne, dámy a pánové. Tady vznikne nejlepší trailer na Morkus Morava. Čau kámo! Kámo, je to na plyn? Ještě dál? Ještě jedeme dál. Jedeme dál, děcka, jedeme dál. Ježiš, to je Tomáš Enge, ty vole, to je Tomáš Enge. Ty vole, to je Tomáš Enge. Ty krávo, Tomáš Enge. Formule 1. Ty krávo, to si děláš koze. Ty vole, to je Lounová. Ty vole, já jsem ji poznal, to je Olga Lounová. Ty krávo. Ty krav, to je Rejža, ty vole, to je Rejža, ty vole, Rejža. Čau. Tomáš Enge. Prosím vás, nikdy nevěřte, když ve filmu Tom Cruise řídí letadlo, F-16, motorku, všechno je to fake, jo? Každý totiž má ve svém filmu slavná osobnost, má svého dublera! To je můj dubler! Pořádně se usmívej na tom záběru, jo? Ať je mi to co nejvíc podobný, kámo! Tak to je můj osobní dubler. V tom videu potom jako já řídím tuhle buginu. Runway. Chceš to na šířku? No, jednou je na šířku třeba. Jednou na výžadí? Jo. Nevím, jestli tu druhou bude potřeba. Chcete si dali tu druhou? Ale asi jo. Jo? No, počkej, máš tam. Martin Šonka. Legenda. Koupíme to? Jo. Seženeme to? Jo. Koupíme to domů? Jo. Řekně to naše. Žižiže, testovací jízda, dámy a pánové, Morkus Morava, jdeme na to. V srpnu, všechny porazím, jasný? Pojď. Pojď, otíku. Hezky to máš. V srpnu se na vás těšíme u dolí Mamutu, budou závody, koukej na to, kámo, koukej na to, zaber je. Nevím, co Michal říkal, ale rozhodně ho musíme porazit, jo? Jo, nebojte se, ženský si to rozkáž s chlapama. Tak co, kdo to vyhraje? Jdeme na to! Thank you.
zatáčky, nebo kolik vám stačí? Abychom ho viděli. Kdyby si Boris ještě jednu rychlý klipa. On má na tři opakování. Nechal, protože ještě by bylo jako super závěr. Toho má velký no. Kamera jeho POV. Tady je čou, on do toho vjede. Polta výborný. Tam budem. A co vy? Ahoj! Zdravím vás všechny a chci vás srdečně pozvat. Víkend 26. a 27. srpna. Údolí Mamutu, Přerovská Rokle a závody v Buginách. Jaké svět ještě neviděl. Kavalčík, Olga Lounová, Martin Šonka a Tomáš Enge. Jestli chcete vidět, kdo vyhrál, tak přijďte. Už tenhle víkend Údolí Mamutu a já jdu trénovat. Thank you very much.